Dávám tedy hlasovat tento tisk znova. Kdo jeho, je pro jeho přijetí, zamítnutí nebo se bude zdržovat, hlasujte prosím teď a zdvihněte ruku. Pro 31, proti 1, zdržel se 26, tisk nebyl přijat. Není žádná připomínka k hlasování. Pan zastupitel Hána. Pane primátore, já jsem mačkal a neobjevil jsem se. Bych si dovolil zpochybnit hlasování. Já čekám, že to někde řekne oficiálně, kdo se přihlásí a koho vyvolám. Takže vidím první kolegyni Semelovou. Já bych velice poprosila kolegu Hánu a další zastupitele, aby nepodváděli na zastupitelstvu hlavního města Prahy. Pane Háno, vy jste nehlasoval, vy jste nebyl v sále. Máte možnost odpovědět? Omlouvám se, myslel jsem, že jsem v limitu časovém. Přiběhl jsem na poslední chvíli z toalety, to je pravda, ale tu myslel jsem, že jsem v časovém limitu. Jestli to tak nebylo, sorry.